Potřebuji vzít nějakou zbraň, nebo co? Jsem byl takový, že jsem vzal head, že nás pak zabili na rovnu. Udělal ten vlák a ty, tam ty úkoly už aspoň. Ještě to nemá hotový, jo. Ty jsi takový jednoduchý úkoly, ty. Jo, známe to, no. Taky jsme s tou grafickou kartou jsme si teda, to je prokletý. Většinou už to vypadá jednoduše ten úkol, tak... No. Tak 12, ty vole, večer mám ještě 56%, ty vole. Exploring, looting and securing intel will open access to missions and targets. Expect resistance from local forces and watch for other operators in the AO. No, to nový, jo. Ale bez tím tady na tý lodi, utopený. Jo. Took a poxy shot. Ultra One, activity has increased in the area. Keep your eyes open.
1, use your TAC map to locate contracts awarding cash. Oh, mai to vino și să pun. Ne. Vlastně jak chceš? Či já tě vyhodím? Nevidím do piče. Ale asi dám. Ultra 1, tag secure. You're being tracked by enemy operators. Stay frosty. Tady přes tomu, tady přes šotovem prodám i to víno a tu známku a koupí se ve stromu co spolu. Tak tady no, na tom šotnu. Já jsem tam to víno, je 6,5. Druhá pokyška. Vůbec se nám neoznačilo to. Je to v tom karaku, nebo to musí být tam. Ještě je to v karaku. Mám, ale... Shit! I'm hit! A tady další těžká. Tak jsou to nezbylky. Já jsem ještě tady u toho nechal.
Hele. To už mi to ukazuje ten ten. Pro masku. Jo. Tady je maska. Já mám pocit, že ještě něco ukazovalo tady, ale... Je tak ten druhý kontejner, jo, to bude tady ten. V tom zálivu. Máš to, vzal jsi to? Na masku, jo. Tak jo, jenom do toho toho. Ultra One, activity is increasing near your location, stay alert. Já musím mít věc měla. Extra. A musíme extraktovat co? Jako... To je doma kladivo, tak vždycky. Jo, jsme na všechny. Něco koupit, mám 13 talířů. Ale selfko tady je medium backpack, nebo vestu, co chceš koupit. A, to se koup. A koupil jenom nějaký páty. Incoming grenade! Nakoupil vestu? Jo. To jsme někde tam určitě. Čekaj tady. To. Jo, tam. Ale tady počítač. PC, mám hard disk. Já se kouknu, jestli tam na to víš. A jen. Actual Ultra One, UAV is in orbit over your location. Ultra One, we're seeing increased activity in the area, stay sharp. Yeah.
Orło tu. UAV is bingo fuel and RTB. Ultra One, the enemy is on high alert. Proceed with caution. Activity has increased in the area. Keep your eyes open. No, tam nie na tym pingu to ukazuje z tym smierem. Już mam przejazd. No. Jo, prowadził właśnie do dzikowej. Jo, super. No, tu mamy loot. Hayden, ja. Hayden, okej. Co to było też? Ja. To je neutrál, viď? Tam to se bude. Jo, to je jedna. To jsme měli. No. No, to je tu druhou. Se potápili, ano. A třetí je kde? Jo. Jo, a tam byl jako na třetí. No, takže musíme zpátky nahoru. Ty pičo, nevím, no. Musíme. A my to dělali jako takhle třetí až tam. Nevím proč. Yep.
Ultra One, the enemy is on high alert. Proceed with caution. Tam pak hostič dole, no. Takže buď to zkusím hostič. Ultra One, we're seeing increased activity in the area. Stay sharp. Samtex out! Vybrali. A, dobré. Armor box. Jo. Jo, já jsem za armor box, ten co hodí. Jo, na tý se vlastně. Já bych nebyl na tom plánu. Picking up. Move to an extraction point. To je to překladu, že jsme to neměli na tom. RPG, take cover! Počkej, teď jsem to chvilku viděl. Jo, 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 už to. Kvále tím směrem. Hide, hide, hide. Danger 6. Tady už to musí být. Jo, tady je. To já tam ten drill. Máš, jo? To jde mnou. Tam musí být teda extra zmít. No, chceš, no, hostič tady byl tady po cestě, no. Just
se to má styč, no. Nebo jestli jsi ten tam? Svým. Když ty budu zranit, tam čeká a lídá jenom. Já upůjdem na jiný. Můj to hlídá ty budu zranit, tam čekají pořád. Tak to je toho styč, no. Nebo vykylit, vám. Jo, tady je pořád. Je to... Vypadá, že jsou dva. Vypadá, že jsou jenom dva. To je nějaký kill strike. Machám nás nejspůl. Ty vole. Ultra 1, Dino 4 is inbound for extraction. We're racing radiation. Hostile UIV in the area. Aha, už mě potom trefili a mám je zabila. Jo. Jo, no. This is Dino 4. We're approaching the LZ now. Keep it secure for us. Oni už to sebrali. Yeah.